Takže dobrý den. Dnes vám ukážu jednu bitvu z kávy, jedna, popíšu vám asi tak přibližně, jak se s tím dá bojovat, k silní pancíře a takovýhle věci. Takže kávy jedna, z mého pohledu je to nejvýdělečnější a asi zatím nejlepší tank, s kterým se mi nejlíp bojoval. Takže má 640 životů, váží hodně, 49 tun a půl tuny. Má to 500 koní, což je slušný. Má to 34 speed limit, v kilometrech se to počítá. Takže jako v celku jako rychlý. Dosáhnete s tím na rovině 30 kiláků plus minus. Tak a celku rychle se kají otáčí. Teďka bychom se dostali k pancíři. Takže zepředu to má hodně silný pancíř a z boku taky a na věži především. Tam to má 110 na věži ze všech stran. Je skoro neprůstřelná. Tak zepředu to má 75 z boku a 75 ze zadu. Tak já tam mám úplně všechno nejlepší, akorát dělo jsem si kam dal U11, tak je podle mě nejlepší dělo. To standardní poškození je 338 až 563, ta průbojnost není zas tak velká, ale prostřelíte tím všechno. To vám řeknu na rovinu. Takže. Má to 5, já mám tam nabiják, tak má to 5 ran, řekněme. Když ho tam nemá, tak to má pod 5, zase takový rozdíl to není. O jednu ránu nebo o půl tím zkratíte. A co ještě? Věž se okáčí taky hodně rychle a docela daleko to vidí. Kreská se k mekre podle mě dost na pěkový tank. Ač kreská 40 signál range zase není takový dobrý rádio, co zase nemá. Já mám nějaký ten tank úplně celý vyzkoumaný. Mám kávě dvojku, protože bych rád měl S50 jedničku, ale ký se dostanem někdy jindy. Dělo bych vám tam ale opravdu doporučoval to U11, protože já jsem tam dřív měl tohle, ale to není tak dobrý. Já vám pustím bitvu s tou U11 a uvidíte, že prostě jde s tím dělem jako totální destrukce. A ještě kam se mu dá dobře skřílek, abyste proráželi, tak je kariko místo. Kam mu skřílejte, jinak boky a zadek. Ale kari. Ne, kari. Tady se mi skává kolikrát, jako kolik neprorazí. Ale kari jo. Samozřejmě, když máte kávečka, tak jako podskakně jedno. A kdo za kumáke za kryská 200, mu tam jste schopný, jak se mi podařilo. A to je asi tak všechno, jak vám ukážu bitvu. Tak, jsme v bitvě. Takže můžeme vidět, že výpočetky na výhru podle mě byly celkem dobrý. A já jsem Kejkega dost zabojoval, to vám řeknu dopředu. Uvidíte sami. A co se týče bitvy, tak ta kávě dvojka, která tady byla, na kterou jsem celku spolíhal, že by se jí to podařilo prorazit. Pořádně jako, co se jí taky podařilo. Ale jako bylo strašný to, jak kávě se zhroutila skoro na začátku. No tak, já teďka jedu do jiným jako ten grill, kam pak budu čekat, co se budu sledit, kam běge ve znamáčku na věc nevěc.
je Jogging Crusader a 28 a 4 černé. Tak tyto dvě celkově popis zvládne za mě. A já jsem si teda řekl, že tyto dvě popisem projekt uviděl neúspěšně. Chcel jsem zase zacouvat a je tady vidět. Mě celkem naštval, to mě to zpomalilo, jsem se kvůli tomu nedostal do té bitvy. Stejně tak i jak bych tam na kovekáčku čekal a jsem si bohužel jsem se nekoukal na minimapu a neviděl jsem, že kovekáčka přejde, tak je uvidíte to, jak já jsem tady na ní čekal a přitom jsem vlastně jako by jenom chtěl do domu a tam ani nebyl. To bylo možná tím směrem, ale pořád nás nějaká začíná až na nepřátelské základně, to samé. Dostalo ve mě za skok. To někdo dodělal. Jsem viděl to autě, jsem viděl to autě. Tý 28. mě jsem se vůbec nevšel, asi není tak přesný, ale když se bojovat a má to 100% tak
někým dá krefovat, no, zase jsem krefil, jsem tady byl sám. Takže teďka už krefy. A jsem vůbec nekoukal kránskou dobu na minimapu, jsem měl křikanky. A když jsem si řekl, že jsem na to štuga rozjedu, to zastřelil moc místa, abych tam zase nedělal to píš a tak. To se taky povedlo. Já jim na tom nechají to dělo. Prostě někdo krevěta na palitě, to do někoho tak je veliká šance do toho zabijet. I tady na mě ze zadní přijde helpa. Tady už je. Tak, ke neskačí ani vyskřelek. A ještě se tady ukáže bez skvělecký skrany. A King mi dá jednu ránu, já ho netrefím. To je vidět zase ka nepřesvědět. Já jsem viděl, že už je poslední. Jeden skill přede mě a druhý skill a byl aspoň 20% šance do toho. Troška pivu. A vyhráli jsme. Vágen. Tak, a to bylo Genki, byť mi asi všechno. Tady vidíte, proč doporučuji Genki Bangman. A takže čau čau.